večer, my jsme prosím vás nestihli udělat zvukovou zkoušku. Jo, takže já vůbec nevím, jestli nás slyšíte, třeba vzadu. Ne! A jak to, že odpovídáte? Když nás neslyšíte. Ale když mluvím a on do toho tak divně kouká, je to lepší? Jsem fucking a nemám problém. Vy máte problém. Já jsem váš problém. Fucking kluk je problém. Dámy a pánové, nyní uvidíte první představení, které je inspirováno životem a dílem malé holčičky Faky. Jsem 13letá dospělá Faky. A jsem uprostřed svého zapraskaného pokojíčku. Pamatuješ si mě, Faky, to jsem já. Já jsem Patrik, tvůj kluk. Pro